Ne, já jsem do nosu. Počkej, to ti může najít v nose, ty vole, Aleši. Aleš, poprvé si dáváš žuvaj, já jsem to do nosu, kámo. No tak ten, vole, DJ Bulva si dával do oka, ne, vole, chlast. DJ Bulva, ne? Znáš DJ Bulva? Jo, z klub sráčů. No tak tam dvokem chlast, vole. To je pravda. No. To taky dneska. Přiš tam do nosu, co se mi zastane? No, nejsou naši dodržky. Prejdej mu silnější, to jsou takový močky zakladnější, vole. Vy jste hrozný močůvky, ty vole. Vy si mě vrikuje, že jo, to je jasný. No tak ale, že jste jistou pochčího po seru. A je dobrý, že znáš, vole, DJ Bulva. Nic mi to nedělá, vole. Musíš tam jakoby nared, dal jsi to? Počkej, ale ty vole. Pojďte si tady do držky s těma holubama. Pálí mi to do píči, vole. Ty močko! To je challenge, ty vole. Pič, to pálí, vole. To pálí, kurva. No, to je. A ty říkáš, že to je silný, ale ještě já se nedělám prvního. Co to je, kurva? Ale to je... Mě to nadalo i na sebe, to možný. No, já se ti to říkám. To vlastně, no. Já se mi smrkej se. Stavl mě do píči, vole. Pod, kam to dáváš? Pod red? Vole. No, jakoby spíš takhle, ne, na to, jo, takhle, jo, takhle to máš správný, takhle to máš správný, takhle, jo. Tak, počkej. Jak tak. Se jmenuje? Siberia. Prostě kdyby dosáhl toho. Jo. Já jsem ještě dítečko normální, že vyprdala. No, nic mi to nedělá, protože jsem si dělal teď tady už vejkačku. Tak mi tady jste dělá, ty vole, to jsou prostě píčoviny. A opa, on tam zase chčije do píči, on furt chčije, fuj. Tak, asi jste to udělal. Nic mi to nedělá, vole. A nevím, na co to je, vole. Nepálí, jo? Nežvíkej to. Delet, to nesmíš žvíkat. Já to žvíkám, vole. Žvíkej, ale žvíkej. Teď se vypne. Prč seš, vole, hovno to dělá do píči, vymočky. Ale že nesmrtelný, ty vole. Trošku to jakože štípe. No to si píš, to tebe nejde, to nemáš za sekundu. A co to má jako dělat? No, dej se to jakoby nahoru, víš, trošičku, víš. Ale jakoby, dej si to jako obdelník, ne jako... Obdelník. Takhle, že jo, co si musíme to ukázat, ty, což máš ty vole. Tak, mrdni to na dáseň a asaj. Tak to poslouchej, jsou fiďáci. Jo. Mm. Do 5 minut jsi tuhej. Počkej, tak je 10. Do 10:05 jsem tuhej, vole. A co jsi ne, vole? Co jsi ne? Nic mi to nedělá. No. Nic mi to nedělá, vole. Tak dělá něco? Podle mě, že? Podle mě kecá, že mě podle mě kožíš cigarety, ty, 20 cík za den. Co ti to dělá? Jakože. Víš. Ale co tobě to dělá? Hele, to je prostě... Nikotina tabákos. Ale jako víš co? No jo, že jak jsem musel nespoň tam. Nejde to vejš. Co? Že zajímalo by to měl cítit, ty vole, já nevím. Nic, vole. Já se tam dávám, jako mě to nic nedělá. Nic, vole, ale nic. Můžete tady dělat píčoviny, nic mi tam dělá, vole. Tady to, vole. Nic, vole. Nic, absolutně nic, vole. Napsali, napíšu. Nic, vole. Píšu 10 minut, prý. Tak, vole, tak jo, hodinu tady musím se s tou píčovinou, ne? nic, vole, výmočky. 10 minut, no zase píče 10 minut, vole. Mě to nebaví, vole, už. Jsi v píči. Ne, nic mi to nedělá. Chceš to vidět, že mi to nic nedělá, ale. Dívej se, nic mi to nedělá. Hele, dělá mi to něco? Dělá mi to něco? Dělá mi to něco? Já už jsem už jiné, ale šipe. Jsi tyhle ty magore. Dělá mi to něco, vole? Musí počkat, že ty pilivost. 15 minut, vole, pfuj. No, bude to v píči, jo. Pají 15 minut, vole. Jsi fuznou? Tak 5 minut jsem to měl, nebo kolika nic? Vůbec nic lidi. Jebej. Takže jste viděli, že prostě toto jsou všechno takovýhle jenom pro děti, anebo pro ženštělý týpky.